lidičky. Takže zase krátkej začátek videa. Vrátilo se mi lešení, nebo ne, vrátilo. Já jsem ho měl na zakázce, tak jsem si ho teďka dovezl zpátky, protože zakázka už končila. Konečně, díky bohu. No, takže lešeníčko jsem nechal zatím na dvoře, podlášky jsem nechal u dveří, protože podlášky se vyhodí. Takže Verča je pořeže, spálí a přes zimu udělá Verča nový, protože tyhle ty už jsou prostě ohubu, jo. To už se láme všelijak, rozpadá, kroutí a už jenom strach potom chodí. Musel jsem přikoupit tady 5 pytlů vápna, s tím, že jeden tady máme, ale to by mě ten jeden dneska nestačil. A musel jsem koupit vápno, protože ten, no ty směsi, Unimalt nebo ten druhý, si teďka nespomenu, ten prostě ve stavebninách nemají, takže jsme si toho paletu objednali. Multibalt, jo. Myslím, že je to Multibalt. Takže paletu Multibaltů jsme si objednali, takže v druhé části videa budeme s Verčou navážet. Dneska jsem tady sám, jo. Takže v druhé části budeme navážet, takže dovezeme paletu toho Multibaltu, navozíme si zase nějaký písek a budeme mít zase nachystaný materiál. Ještě jsem si přikoupil, jo, dvoumetrovou lať, protože metr a půl je málo a 2,5 je zase moc. Jo, ono se mi tady blbě motá s těma trámama. Jo, a celkově je to takový neohrabaný. Pak mi soused doporučil, že si mám koupit plastový hladítko. Jo, jak jsem teda, když jsem to rozbalil, tak jsem zjistil, že to není plastový, ale že je to tvrzený polystyren, tak jsem teda fakt zvědavý, jak to vydrží. 92 korun to stálo. Myslím, že je docela dost na to, že je to z polystyrenu. Dále jsem si pořídil plastovou fanku, jo. Hele, proč plastovou? Plastovou jsem koupil proto, že když já tady budu sádrovat, tak si myslím, jo, myslím si to, že ta sádra na tom nebude držet a voloupuju z toho, jo, nebo oklepnu, nebo nějaký z toho prostě dostanu, protože z té železny to prostě to se nedá, jo. No a jednu špičku. Tak a ještě jsem vám chtěl ukázat tohleto. Ale věřím, že to hromadu lidí zná, jo. Ale jsou určitě tací, co to neznají, protože já jsem to třeba ještě neznal minulý rok. Jo. To je krycí folie. Takhle odlepíte. No, takhle to odlepíte. Tady je samolepící proužek. Nebo no, prostě lepící páska. Že? Nalepíte to, kam potřebujete a tady to rozhrnete. Jo? Rozděláte to tak, jak jsme to dělali v těch trámech, takže si je pěkně zabalíme. Tohle je ta nejmenší, vlastně si myslím, že je to nejmenší, že když to vlastně rozhrnete, roztáhnete tu fóliu, tak je to půl metru, jo. Pak dělají metr, metr a půl, dva metry, možná 2,5 metru, nevím, jo. Nevím přesně, ale je to rozhodně super věc, protože si to nalepíte, kam potřebujete, natáhnete to, tady to pak papírovkou zase oblepíte ty konce a hotovo. Já jsem to viděl na stavbě, že to zedníci používali, že s tím zalepovali okna, když dělali venku fasádu. No, takže jsem to dneska si pořídil taky, protože na takovýhle olepování vůbec na té trámy, to je super prostě. Tak a já teďka namíchám si, dovomítám tohleto. Jo, to aspoň si to teda myslím, no to možná ještě bude chtít ještě jednu vrstvu a pak, jo, jakože udělám jednu vrstvu a pak udělám ještě jednu vrstvu, protože nahoře ještě furt fakt chybí dost. No a pak to dovomítám tady u toho okra, no a pojedu domů. Doufám, že to stihnu nějakým rozumným čase, protože musím vyzvednout kluka u babičky. Takže jo, takže já přiložím, ať mi to nevyhasne a budu makat. Thank you.
dělal, co šlo. Jo. A je ten proužek, ten je skoro, no, tak se zbývá 70 cm. Tady vlastně zbývá takovej flek ještě doházet, ale už je tam zase velká vrstva, takže nechám na pozdějc. Jo, a teďka se přesunu tady k oknu a udělám tady tu stranu a tuhle tu stranu, jo. Pak si oddělám ty šprajce na oknách a otočím to. Jo, dám si šprajce jakoby nahoru prkno a dolů prkno. Udělám spodek a vršek. No a přesunu se zpátky na tuhle tu část. To si myslím, že by mohlo být na náschlý a mohl bych to dorazit. Takže jo, takže já teďka budu dělat tohle, to si myslím, že půjde docela rychle, tam je docela slabá vrstva, takže pohodička. No akorát, jsem se díval, že tady to prkno jakože jako padá, jo, ale to se potom doladí, až se budou dělat špalety. Teďka si s tím zabývat nebudu. Takže jo, takže já si namíchám další míchačku a tady na tuhle tu část. Stěna už skoro je. No, ještě mi teda zbývá tady ty vršky dodělat, jo. Vím, že ono je to strašně živý, budu rád, když to dneska trošku zavadne, abych to mohl přejet tím hladítkem. Jo, to možná ani nepůjde ještě dneska, protože to je fakt strašný. A tady mi zbývá teďka jeden spodek. A ten vršek, jo. S tím, že se mi nechce oddělávat ještě ty šprajce. Mám strach, aby se mi ty rohy nevolámaly zbytečně. Takže to tam nechám a ten vršek a tenhle ten vršek dodělám potom příjemnou. No a místnostka bude hotová. Jo, takže já to tady smrknu takhle ten kousek a můžu jenom. Ještě toho mám vela dneska.
Tak, je hotovo. Tahle ta místnost je hotová. Tady jsem si myslel, že udělám spodek, ale musel jsem udělat tady ten vršek, protože jsem si toho namíchal moc. Pak jsem ještě musel dokonce tady mezi těma dvěma trámama to dodělat, ten kousilínek. A tamhle mi ještě zbylo, tam jsem ještě něco naházel. Takže kromě tady těchto dvou místeček je to prozatím hotový. Jo. Jinak zase všechno umytý, že jo, samozřejmě. To umývání, to je peklo, to je to vždycky zabere času úplně strašně, jo. A basta. Takže pro dnešek končím. Pokračovat budeme za chvíli. Dovezeme si další materiál. Takže si dovezeme ten pytlovaný tenhle ten. Co se do něho přidá jenom ten písek. Já si nemůžu zapamatovat, jak se to jmenuje, tak se omlouvám. No bohužel. A já si to zapamatuju, když tím budu půl roku dělat. A navozíme písek a navozíme cihle. No a tak jo a nic. Takže já to stříhám a pokračujeme za chvíličku. Lidičky, druhá část videa. Ahoj. Verče je vysoká, že jo? No, ona totiž stojí na kozičce. Tak, hele, hnedka za začátku musím se omluvit za dvě věci, jo. Za prvý, minulý video jsem natáčel bez stativu. Spolíhal jsem jenom na kamerku, jak si s tím poradí, jak to dokáže podleť stabilizovat, což asi nedopadlo úplně dobře. A za druhý, video nevyšlo v nedělu, vyšlo až ve středu ráno. Jo, protože za prvý jsem toho měl moc, začal jsem to stříhat pozdě, potom počítač nahlásil nějakou aktualizaci, tak se mi to tam všechno zase tak nějak domršilo. No a já, no stékal jsem se strašně, jo. Do toho se mi rozsypalo auto, no prostě hruza. No, takže doufám, že teď už to bude nám lepší zase. Potom samozřejmě zase musím poděkovat za komentáře, je jich tam spoustu. Jo. A jmenovitě bychom chtěli poděkovat Matějovi Blažkovi. Ano, Matěj Blažek napsal, že se mu strašně líbí naše videa, že si z toho bere inspiraci a že se je něco přiučil. Za to jsme teda fakt rádi, protože tohle to bereme jakoby za účel tady těch videí, jo, aby jsme šířili dál. O světu. Třeba. Prostě aby jsme šířili dál to, co tady domršíme a nebyli bychom v tom sami, jo? Tak, asi tak nějak, no. Takže, a teďka máme auto plný materiálu, takže navozíme dovnitř, naložíme do vleku zase, co potřebujeme, všechno to tady přerovnáme, nachystáme a v průběhu se něco natočíme. No a o tom bude druhá část videa, jo, jak prostě přemisťujeme. Takže jdeme na to. Takže máme to tady. Viděli jste časozběr. A pak jste měli vidět ještě druhý časozběr, jak jsme naložili prkna. Jo. Takže hele, takže tohle jo. Máme tady 56 pytlů, celá paleta. Jo, takže to vyzkoušíme v nějakým následujícím videu a uvidíme, jak to funguje, no, jak s tím budeme spokojeni. A ještě se podíváme ven, co se vlastně stalo. Tady stál ten vlek, tam stál kamerka, no ne kamerka, on je to vyřazený telefon na časozběr. Samozřejmě foukl vítr, že jo, spadl foťák, telefon se rozbil, ten zadní kryt je popraskaný. To mě jako fakt teda pošle, no. 7 let bez úhony a teď si ho tady zmrším. No a pak jsme začali nakládat ty prkna, takže jsem dal časozběr tam za ten vlek.
a on se prostě vypl. Z ničeho se to prostě vyplo, jo. Baterka 20%, ještě připojený na nabíječce, prostě se to vyplo. Takže z toho záznamu nemám nic, takže vám nic neukážu. Jinak prkna jsou naložený, přejíždí ho s náma teďka do dílny. V dílně zase vyložíme, porovnáme na paletku, necháme je v dílně tak měsíc. A za měsíc se na to vrhneme a začneme si vyrábět selský strop. Jak to prostě proschne, všechny ty zdi tady, tak na tuhletu, jo, a tu protější, jo, si musíme natáhnout, dáme fajnovou, jenom na tyhle ty dvě zdi prozatím, jo, aby jsme mohli ty prkínka vlastně tam pěkně dorazit až k tomu, no. Takže tak nějak. No a my teďka začnou si dáme kafičko a začneme to tady vlastně vevnitř stěhovat. A pak budeme pokračovat zase v navážení dalšího. Vyčištěný, jo. Máme tady zase fóliu, tam jsme chtěli ještě dneska navozit písek, jenomže už je docela dost hodin. Prostě takový to uklízení, to zabere strašně moc času, jo. Takže písek budeme vozit na začátku dalšího videa a bude tady i elektrikář a ten bude dělat elektriku v této místnosti. Takže natáhne elektriku vlastně a i světla. Na zásuvky si to nachystá všechno a natáhne i internet, jo? No a všechno jsme to nanosili semhle. Tady takhle pěkně je to zatím namrskaný, ještě je tady nějaký zbytek písku, takže to zpracujeme jako první. Hotovo. No plus nějaký ten materiál, že to se bude se přenášet, odnášet. No. Tamhle máme ten, tu maltu, že to si taky vyzkoušíme potom hnedka. Tamhle jsme to vlastně zavomítali jsem to s Verčou a obešli jsme to. A z těch trámů jsme ze všech sundali folie. Očistili jsme takový ty velký nečistoty, co tam byly. No třeba tady ještě jako na tom trámu je prostě ta malta, ale to se dočistí potom, až to budeme dělat dál celý. No, takže my tohleto video končíme. Jo, v dalším videu bude ze startu navozíme písek, navozíme cíhle a budeme dozdívat takový ty drobnosti, jo, jako někde třeba ty díry a no prostě takový ty kravinky, co je potřeba dozdít, než se začne omítat. A elektrikář nám natáhá elektriku, aspoň ve dvou místnostech, takže práce je víc jak dost. No. A jelikož dneska je 24. takže štědrý den, takže předpokládám, že tady moc diváků nebude, protože kdo by chtěl koukat na nějakého bláznivého youtubera, že jo, na štědrý den. Jo, ale i přesto vám přejeme hezký štědrý den. Nebo večer. Ale Verča vám to určitě řekne líp. Doufáme, že jste si užili štědrý den, že jste dostali krásné dárky, že si je budete užívat celý rok a hlavně doufáme, že zachováte přízeň v nás a budete na nás dál koukat. Tak.
Tak pěkně to řekla, já bych to líp neřekl. Takže jo, takže ahoj, ahoj. U dalšího videa.